Tak a je to tady. Chvíle, na kterou jsem se strašně těšil. Konečně si totiž můžu popovídat s člověkem, kterýho se nesmírně vážím. S člověkem, který byť má za sebou lecjaký ten rockerský prohřešek, vždycky se nakonec zvedne z hnoje, otřepe a kráčí dál. Já myslím, že málo kdo na naší rockový scéně tak nesebestřednej a nenápadnej jako vy. Čím to je? Podívej, já ani nevím, já vlastně jsem se nikdy nikam nehrnul, já myslím, že to by mi kluci z kapely dosvědčili a že jsem byl vždycky první u Lizu, nevím, náhodička asi. Já o vás vím, že jste kapelník, bubeník, zpěvák, autor hudby, vynikající tanečník, bezvadný herec amatérského divadla a vlastně profesí jste reklamní výtvarník. Dá se to vůbec všechno stačit a skloubit? Máte pocit, že je to zvládnutelný, netříštíte příliš síly? No to jsi mě docela zaskočil. Hele, já ti řeknu, jak vypadá takový moje obyčejný odpoledne, jo. To víš, napíšu dvě sloky písničky, pak chvíli zkouším novej kus divadla Šrapnel, pak mě tu nějaký to sousoší, no a večer u bubnu rozmýšlím nový výtvarný řešení, protože na trh přichází nový opruzeninový gel. Prostě pohodička, normálně všechno jde, no. No to je neuvěřitelný, jak vy jste renesanční figura. No renesanční, ale ono. Druhý den na zkoušce zjistím, že prej stejnou písničku jsem složil loni a předloni. Na divadle jednoznačně umím nejhůř text. Sousoší steče ze stojanu a opruzeninový gel nakonec dělá úplně jiná reklamní agentura. Takže ono, renesanční, no. Šlo totiž nečekaně pršet, a tak abych
zbavila se nudy. Volala jsem různým cizím lidem. Vzal to chlápek, co měl cizí přízvuk, potom dítě a pak číšník z báru a pak stará ženská skoro hluchá. Všem jsem řekla jenom tuhle větu, jsem jenom loutka na provaze, kdeže jsem jen.